Trenére, vítězství 3-1, gratulace, jak jsi ten zápas viděl? Tak děkujeme, tak jsme rádi, že jsme po těch dvou porážkách zase zvítězili. Ten zápas, zase asi trošku zápas dvou poločasů, ten první poločas jsme byli z mýho hlediska jako jednoznačně lepší. V 8. minutě jsme se dostali do vedení, kdy Adam Brůža vlastně propálil asi z 25 metrů všechno, co bylo před ním, a dal krásný gól. Ve 32. minutě přidal druhý gól Peťa Kliment, ale v průběhu toho poločasu jsme měli ještě, nevím, 3-4 gólové šance. Vlastně v poslední minutě jsme ještě neproměnili penaltu, takže tam mě mrzelo, že ten jakoby výsledek není asi větším rozdílem, nebo respektive nevedeme víc. Druhý poločas bohužel prvních 20 minut, 25 minut tak dobrý nebyl. My jsme do toho zápasu úplně nenaskočili. A po zásluze jsme byli potrestaní, dostali jsme gol po rohovém kopu, kdy jsme to tam odvrátili, a pak vlastně soupeř střílel z hranice pokutový území a 2-1. A pak jsme tam ještě během asi 20 minut přestáli, prostě jednu, dvě šance. Tam zvlášť po jedné naší chyby tam nás podržel Darek, tam to bylo opravdu asi zlomový a díky tomu, že Dára tu situaci vyřešil, tak jsme potom ke konci zápasu dali na 3-1 a ten zápas jsme jako zvládli a dovedli jsme ho do finále, tak jak jsme asi chtěli, ale za mě je strašná škoda, že jsme to utkání rozhodli prostě mnohem dřív a vlastně jsme si ho strašně zkomplikovali. Jsou tam takový nevyrovnaný pasáže. Jo. Já furt to přikládám trošku takový tý naší jako mladiský rozvážnosti, že některé ty věci, ty týmy zkušenější prostě chvilku podržejí, vlastně se jako neženou za každou cenu nahoru a my tohle ještě furt jako nemáme. My se pořád snažíme každou tu situaci dát co nejrychlejší jako do útoku a vlastně z každý té situace být nebezpečný, což na jednu stranu je jako fajn, na druhou stranu to samozřejmě potom evokuje to, že to je hra nahoru dolů a logicky tam potom je mnohem víc chyb, takže já bych si asi přál, aby jsme v těch určitých situacích byli víc jako zkušenější a klidnější, možná trpělivější. V té koncovce samozřejmě taky, protože kluci v tréninku to uklízejí vlastně jedno za druhým a pak přijde ten zápas a nejsme v tom tak úspěšní. Lavička nebyla příliš široká dneska? No, zase pracovní povinnosti a nějaký zranění z minulého týdne, kde vlastně v Krupce nám vypadli dva hráči, kteří se zranili, Jira Dlouhý byl ještě nemocný a potom kluci Fíďa s Michalem Kubánkem museli do práce, takže prostě to tak je. Naštěstí ten kádr máme relativně početný. Už se nám vlastně vrátil Vojta Husák, vrátil se nám Matěj Slavíček, takže už i ty jsme tam vlastně jakoby pak pustili asi 20 minut do hry, takže za to jsem rád a věřím tomu, že ten příští týden už byl zase početnější.